Dobrý den, paní Zelená, děkuji, že jste přijala pozvání na tenhle ten rozhovor v podstatě s dalším kandidátem do Senátu s tím, že my jsme na sebe narazili poprvé na vašem veřejném vystoupení v Ostravě, které se mi moc líbilo a to je jeden z důvodů, proč jsem, protože jste byla autentická a nedělala jste ze sebe, evidentně nejste politik, jste prostě občan, který už v některém svém oboru toho měl dost, začal se bránit, protože používá selský rozum a prokázala jste podle mého mínění něco, co tady není úplně obvyklé, určitou míru odvahy, která šla určitě i v ruku s nějakým strachem z toho, že z toho může být pruser, ale že si tohleto nemůžete nechat, jako, že to takhle nemůže dál pokračovat. A takhle jsem si vás na rovinu vyhodnotil já, když jsem viděl to vaše vystoupení a já jsem vás trošku sledoval i předtím. A když jste řekla, že budete kandidovat do Senátu, tak to byl jeden z důvodů, proč jsem řekl, že s váma velmi rád udělám. Zaprvé vás oslovíme písemně s dotazy jako všechny ostatní a pokud budete souhlasit, že uděláme i rozhovor. Takže proto jsem se teď na vás obrátil, díky za to, že jste si ten čas udělala. A možná bych byl rád, kdybyste trošku řekla k sobě, aby lidi věděli, protože samozřejmě tak, jak nikdo nezná Radek Novotný, zakladatel nadačního fondu, Pravda o vodě, tak aspoň tohle budou vědět, tak nikdo taky nemusí, budou se na to dívat i lidé, kteří neví, kdo je Hana Zelená, tak poprosím, zkuste trošku říct i něco k sobě. Ano, dobrý den, já velice vám děkuji za pozvání, také jsem ráda, že jste mě trošičku zasvětil do té problematiky, které přiznám se, že jsem se v minulosti jako úplně aktivně nevěnovala, nicméně okrajově nějaké takové informace ke mně taky prosákly, že vlastně s tou vodou, jakým způsobem se u nás hospodaří, že to asi nemusí být úplně v pořádku. Nicméně netýká se to mojí profese, takže nějaký hlubokou informaci jsem o tom nikdy dříve neměla. Já jsem lékařka se specializací v mikrobiologii a ve virologii a dalo by se říci, že poslední dva roky, nebo už vlastně téměř tři, kdy tady u nás propukla ta covidová pandemie, tak jsem se v podstatě ocitla v politice, aniž bych o to nějak aktivně usilovala, protože v podstatě ten můj obor virologie se stalo politickým tématem. A my jsme vlastně museli sledovat to, že najednou se začaly ve sdělovacích prostředcích objevovat nejrůznější lidé, kteří se k této problematice vyjadřovali, aniž by v tom oboru měli patřičné vzdělání nebo znalosti a politici v podstatě jim naslouchali a na základě toho činili nejrůznější rozhodnutí, která nebyla vždycky úplně správná a vidíme, že řada z těch opatření, které na základě toho byly zaváděny, byly zcela neúčinné nebo dokonce škodlivé. Takže já jsem se rozhodla z toho důvodu teďka do té politiky se snažit proniknout i tak nějak aktivně. A to z toho důvodu, že právě chci v té politice a v Senátu prosazovat tu odbornost, protože si myslím, že správná rozhodnutí ve prospěch občanů si můžou činit jedině v případě, když se naslouchá lidem, kteří dané problematice skutečně rozumí. Jo, čili toto je moje specializace, zdravotnictví, medicína, ale samozřejmě jsem si vědoma toho, že v politice člověk musí získávat přehled i o všech možných oblastech lidské činnosti a mezi ně samozřejmě patří i hospodaření s vodou, o kterém tady dneska bude řeč. Děkuju. Já jenom se s ním, aby v případě lidé, kteří se na nás dívají, věděli, že my jsme z Nadačního fondu Pravda o vodě oslovili v roce 2002 poslaneckou sněmovnu. Informujeme poslance, senátory řádově. Já teda od roku 2002, kdy předkládám informace, co se děje, důkazy, fakta, poslední dobou už i rozsudky, a žádáme vlastně zákonodárce o to, aby se s tou problematikou seznámili a pomohli nám v podstatě zastavit to, co se udělalo, kdy se zprivatizovaly zisky a zestátnili náklady, když to zjednodušeně řeknu, v rámci vodárenství, kdy na obcích, na městech a tím pádem na občanech zůstala povinnost financovat obnovu a rozvoj infrastruktury a peněžní toky ovládly soukromé firmy, které jejich priorita je prostě úplně jiná než priorita občanů a měst. Poslali jsme vám základní otázky, které jsme poslali všem, s kterými jsme mluvili. Vy jste jedna z těch, která odpověděla, takže vaše odpověď najdou ji lidé na stránkách pravdaovodě.cz/zelena/ano/ne, aby se mohli rovnou podívat, že jste zaprvé odpověděla a co jste odpověděla. Já bych prosím vás začal tou první otázkou, která souvisí v podstatě s tím obecným pohledem na to, co se děje v České republice, která nás teďka všechny pálí.
To znamená, to jsou strategická odvětví, které se týkají v podstatě každého života, každého občana, každého průmyslu, nemocnic, sociálního smíru a tak dále. A to je plyn, energie, teplo a voda. Samozřejmě zajímá mě váš názor na to, co si myslíte o těchto strategických odvětvích, kdo by to měl vlastnit, kdo by to měl spravovat, provozovat a kdo by měl ovládat peněžní toky z těchto strategických odvětví. V podstatě v logice, kdy asi není jiná varianta, žádné zdržel jsem se, tady nefunguje, prostě buď veřejný sektor, to znamená stát, krajské podniky nebo městské vodárny a podobně, a potom ta správa funguje jako veřejná služba, anebo prostě je to biznis, volný trh, ať se s tím podniká prostě kdo chce. Ta logika u monopolu, jak se na to díváte v případě, protože se bavíme o monopolech, jak vy vidíte. Obecný váš názor, vím, že svým způsobem laický, ale na rovinu myslím, že zdravý rozum. Tak děkuju. No, děkuji za slovo. No tak, jak jste řekl, já opravdu nejsem specialista tady v této oblasti, nicméně z toho, co jste mi poskytl, tak mě to opravdu jako začalo zapadat a dává mi to smysl, že skutečně existují určité suroviny, které jsou zcela zásadní a strategické, a pokud hovoříme o vodě, tak je to na prostě základní podmínka života a jako taková určitě by mělo být legislativně zakotveno, že každý člověk má právo na to, aby měl přístup k vodě. A považuji teda opravdu, myslím si, že je to nevhodné, nebo v podstatě, že by nemělo obchodování s vodou být předmětem nějakého zisku. Jo? Čili jako souhlasí s tím, že asi by bylo vhodnější, kdyby skutečně s tím vodárenstvím a hlavně tedy s těmi peněžními toky, aby to měli pod kontrolou přímo naše české města a obce, které sami nejlépe vědí v té dané konkrétní lokalitě v tom regionu, co je zapotřebí, a aby měli možnost peníze vybrané, které občané platí za odběr a čištění vody za vodné a stočné, tak aby tady tyto finanční prostředky mohly zpětně zase použít na obnovu toho zařízení, případně na investice a tak dále. Jo. Takže jako tady z tohoto pohledu mě ty vaše návrhy a ta petice dává smysl, připadá mi to logické, a samozřejmě pokud by mělo dojít k nějakému zásadnímu rozhodování v této věci, tak bych si asi musela tu problematiku nastudovat ještě do větší hloubky, ale z toho, co prozatím jsem tedy z toho zjistila, tak si myslím, že by to mělo být právě tak. V té petici, o které jsme teď zmínila, stanovili nějakých 10 principů, které společně, vzájemně propojené, v podstatě zajišťují to, že se zaprvé zacyklí peníze lidí, které se vyberou za vodu v tom odvětví. Že to odvětví přestane být zdrojem dolování zisku a začne být veřejnou službou. A je to dano jednoduchou prostou logikou. Všechno kolem vody, a nejenom kolem vody, i kolem ČEZu a podobně, vždycky nakonec zaplatí jedním občané. A pokud oni investujou, kryjou náklady a ještě k tomu se za jejich peníze staví elektrárny nebo čistírny odpadních vod, tak ty investice, které se spořídí za naše peníze, by měly, pane Bože, vydělávat nám nebo nést profit nám. A pokud už generují nějaký zisk, tak ať generují, dobře, ale ať zůstane v městských vodárnách, které ho reinvestují do řešení. Když budou trubky doinvestované, tak ať se řeší kvalita vody, čistota vody z pohledu odstranění věcí, jako jsou pesticidy, jako jsou léky z vody a tak dále, věci, které plasty, mikroplasty a podobně, tam je spoustu investic, které se neřeší, protože na to nejsou peníze. Ale rozhodně není důvod, aby když všechno financujeme, tak aby peníze, které se od nás vyberou, v nemalé míře končily v zahraničí, kde jsme neodebrali ani kapku vody. A ono to funguje samozřejmě i s tou energií, je ta logika podobná. A ta petice není dogma, může být rozšířená o další dva body nebo jeden bod může být upraven, ale vychází z nějaké logiky, která byla konzultována s vodaři, s lidmi, kteří samozřejmě tu vodu se mnou dlouhodobě brání. Na rovinu i s lidmi z bezpečnostní informační služby, kteří bývalými zaměstnanci, kteří říkají, že na problematiku rizika toho, že ty koncerny vlastní někdo, kdo nikdo neví, kdo je vlastní, tak to je druhá věc, jo, která nebo zásadní věc. Na to navazuje ta myšlenka toho zacyklení těch peněz v odvětví a na to navazuje i odpovědnost lidí, kteří tam seděli za ten stav, protože pokud jsme přišli o nějakých 23 miliard, tak za to někdo nese odpovědnost. A já nemám rád slovo politická odpovědnost, protože to nic neznamená. Já si myslím, že ti lidi rozhodovali o cizím majetku, je to prostě povinnost těch lidí spravovat řádně majetek,
A v okamžiku, kdyby došlo k potrestání těch lidí v nějaké míře, nemusí sedět na doživotí, ale prostě, že jsou zbaveni možnosti vykonávat činnost ve veřejné sektoru a nakládat s veřejným majetkem, tak je to precedens pro všechny ostatní v těch dalších odvětvích. Takže i proto tam je požadavek na vyšetření těchto věcí a předpokládám, že samozřejmě po tom, co byste si jako měla čas naštudovat nebo probrat ty věci, tak asi selským rozumem nic proti tomu namítat nelze, jo, proti těmhle těm požadavkům. Předpokládám, že i z té vaší odpovědi to tak plynulo, že se na tohle to díváte podobně. No, ono určitě dalo by se to tak říct, ale jak říkám, asi bych musela tomu věnovat trošku více času, abych se to prostudovala do detailů. Nicméně samozřejmě dává to smysl, že jo, jde o to, aby peníze, které lidi za tu vodu zaplatí, aby taky z toho potom byl nějaký prospěch pro to vodárenství a pro hospodaření s tou vodou. Přesně. Aby to nebylo vyváděno prostě do zahraničí, do nějakých soukromých subjektů, které, jak říkáte, prostě mají hlavní zájem na tom, aby generovali zisk. Já se ještě prosím vás dotknu jednoho tématu a to je problematika vody v Ostravě, kde tady jsou na Severní Moravě dvě vodárny. SMVAK, Severomoravské vodovody a kanalizace, která řeší kraj a potom Ostravské vodárny, které řeší Ostravu. Teď já se mluvím s váma o té Ostravě, kde je stav takový, že přes 50% vlastní francouzský koncern Suez a 40% vlastní město Ostrava, ale 100% infrastruktury vlastní město Ostrava a tím pádem 100% investic financuje město Ostrava. To je věc, která teďka občany hodně pálí, protože koncem roku 2021 město Ostrava v čele s panem Macurou velmi podivným způsobem zkusilo odsouhlasit prodloužení této smlouvy o 10 let. S tím, že na bodu zastupitelstva, prosím vás, nebylo prodloužení smlouvy s koncernem o 10 let. Tam bod se jmenoval ekonomická analýza provozování vodovodu a kanalizací. Jsem přesvědčen, že 2/3 těch zastupitelů nebo zástupců občanů Ostravy v podstatě netušilo, když tam přišlo, že budou schvalovat prodloužení smlouvy. A ta smlouva vede k tomu, že tak, jak je navržená, tak já jsem přesvědčen, že vede k tomu a ty podklady, které jsem dostal od Evropské komise, to potvrzují, že pokud to takhle bude uzavřeno, tak Ostrava opět nedostane dotace z Evropské unie. To jsou, prosím vás, až miliarda, možná 2 miliardy, které by mohla Ostrava vyčerpat na obnovu infrastruktury. My jsme tady zastupitele informovali předem, uvarovali jsme je, že se to děje, zastupitelé někteří se tam začali bránit a spustili obec místní referendum, nebo snaží se vyvolat tomu místní referendum. A já jsem k tomu zjistil, že Šumperk tohleto řešil taky a vyřešil to tak, že to město převzalo a odkoupilo toho Suezu. Tady se chci zeptat, jestli vidíte tu logiku, jestli jste se trošku s tím seznámila, jestli o to máte v nějakém zorném poli a jestli vidíte tu logiku toho, že pokud to šlo v Paříži a v jiných Grenoblu a ve Francii, tak proč a nakonec i v České republice vys Plzeň nebo Šumperk, tak jestli byste byla pro, aby se to ve stejné podobě řešilo i na Ostravě. No podívejte, vy tam uvádíte na těch vašich stránkách, že za nějaké období, že v podstatě ty ostravské vodárny vyprodukovaly zisk ve výši zhruba 1,5 miliardy korun. A z toho vlastně pouze polovina nebo respektive 40% přichází teda zpátky těm ostravským vodárnám, které potom mohou investovat a podobně. Zatímco 50% přichází, se vlastně vyvádí z toho systému právě těm zahraničním koncernům. A určitě teda já si myslím, že na to člověk nemusí být nějakým úplně jako, že není tak těžké si vyvodit, že by samozřejmě bylo výhodnější, kdyby místo 40% připadlo ostravským vodárnám vlastně městu 90%, aby mohly prostě ty investice do té infrastruktury být větší. Takže jako s tím asi nelze nesouhlasit, pokud to z právního hlediska je možné, nebo pokud třeba naznačujete, že v některých případech ten převod tady těchto záležitostí nemusel být vždycky úplně právně v pořádku, tak samozřejmě by bylo dobré, aby tady tohleto všechno bylo důkladně vyšetřeno a pokud je to možné, tak aby to bylo převedeno do vlastnictví města Ostravy. Pokud by se vám podařilo dostat se, stát se senátorem a prostě to, tak předpokládám, že asi potvrdíte, že byste se problematice vodárenství věnovala,
že byste si ten čas k tomu našla a podívala byste se i detailně na tu Ostravu. A v případě, kdybyste došla k názoru, že ten náš závěr je správný, tak byste ho asi podpořila. Pletu se? Nebo nepletu? Tak určitě, myslím si, že je dobře, že jste to otevřela tady toto téma, protože ono to zůstává trošičku upozaděno ve stínu těch problémů, co to se teďka řeší s energiemi, ale ono to je jenom otázka času, kdy se to projeví ve vyšší míře právě i v tom vodárenství, takže si myslím, že rozhodně je to téma, které se zaslouží větší pozornost a pokud teda bych byla v tom senátu, tak se tím rozhodně zabývat budu. Dobře. Takže děkuji za jednoduché, krátké, výstižné a autentické. Přeju vám, aby se vám v těch volbách dařilo. Naschledanou. Naschledanou.